Otázka je na snadě, proč přezouvat, což všichni vědí, ale hlavně čím a kde přezouvat. Jasně, tak samozřejmě jasný, za chvíli tady máme zimu, je potřeba se taky trošičku začít věnovat těm svým miláčkům automobilovým. Je docela v poslední dobou malinko problém, že lidi vlastně nevědí, jestli bude zima, nebude zima. Ta povinnost zimních pneumatik je vlastně od 1. listopadu. Lidi čekají samozřejmě, až napadne sníh, jakmile napadne sníh, tak se vždycky najednou ukáže takový schon v těch pneuservisech, všichni se tam začnou předbíhat, začne nám, řekl bych, takový maraton, protože samozřejmě každý to nechá na poslední chvíli. Takže ideálně teď v tuhletu dobu si zajít pro ty pneumatiky, protože pneumatiky už teď, dá se říct, nejsou díky koronakrizi a koronaviru, ceny nám letí nahoru, takže ideálně pustit se do toho co nejdřív. Podle čeho vybrat pneumatiky? Nebo respektive kam nejlépe zajít? Tak samozřejmě nejlépe zajít k nějakému odborníkovi, ale máme i velkou spoustu internetových obchodů, kde se zase dá uhnat, řekl bych, nějaká lepší cena, než třeba to je v tom kamenném obchodu, ale taky to nebývá už pravidlo, protože dneska máme nejvyšší cenu lidský práce, ten e-shop potřebuje naúčtovat nějakou dopravu, že jo? Takže taky nebývá pravidlo, že ten e-shop už je dneska úplně nejlevnější. Takže ideálně třeba někdo, kdo má e-shop a k tomu má i pneu servis, dokáže to i přezout, tak se dá sehnat, řekl bych, jako za nejlepší cenu. To my máme. To znamená, kam se obrátit, pokud by někdo chtěl u vás? Tak my jsme ve Slaném, jsme vlastně firma Megamax 24, máme velký internetový obchod, máme velký obchod, malý obchod, dokážeme to i přezout, máme pneu servis. Děláme vlastně jak osobní automobily, tak nákladní, industrie, zemědělský, hlavně se specializujeme třeba i na motorky, které teďka jsou trošičku v pozadí na zimu, ale zase lidi, kteří jezdí enduro, motocross, tak těm teďka nechci říct sezóna začíná, ale pokračuje celý rok, takže v tom jsme asi se můžu pochlubit, jedni z nejlepších tady v republice, ale samozřejmě máme celou řadu značek pneumatik na osobní automobily, což teďka bude aktuální a není problém v tuhle chvíli ještě zatím pneumatiky nějaký ještě jsou, uvidíme, jak dlouho ještě budou a můžeme dodat prakticky cokoliv ještě v tuhle chvíli. Je lepší přezouvat, nakoupit si pneumatiky a pokud už mám třeba nasazeno na zimních kolech i na rávcích, tak přezout si doma, nebo i když mám už nasazené pneumatiky, tak jít k vám servisu? Tak samozřejmě ideální, pokud ty pneumatiky máš doma nasazený, sundal si je po zimě, dal si tam letní, tak ideální zajít do pneuservisu, nechat si ty pneumatiky zkontrolovat, převážit, protože vlastně dneska jak vypadají silnice, že je to samá díra, závaží odskočí, prakticky z každého kola vždycky odskočí nějaký závaží, ještě jsem se asi nesetkal s tím, že bychom na pneuservise viděli kola, který když nám přinese člověk po zimě, že by byly vyvážený. Jo, takže vždycky ideálně do toho pneuservisu nechat vyvážit, zkontrolovat a pak následně dát na auto. Kolik značek pneumatik máte? Těch značek je hodně. Máme zhruba nějakých 290 tisíc typů pneumatik. Těch značek je zhruba nějakých 278. 290 tisíc? 290 tisíc druhů pneumatik. Dobře, jak podle čeho potom si má normální člověk vybrat? Má mít oblíbenou značku? Jsou značky, které jsou opravdu jako lepší a po kterých by si třeba šáhnul vždycky? Tak samozřejmě, jsou prémiové značky, ať už je to Michelin, Dunlop, Bridgestone, Continental, dneska třeba se žene hodně do popředí finská značka Nokian. Samozřejmě je to vždycky o tom, co od té pneumatiky chci. Pokud jsem jezdec, který jezdí, řekl bych, trošku sportovnějc a jezdí na hory a nejezdí jenom okolo komína, tak bych asi zvolil nějakou z těch prémiových značek. Nicméně, řekl bych, 70% lidí jezdí s autem do práce, z práce, nakoupit, s dětma do školy, občas nějaký výlet a mají třeba hlůž do kapsy, tak tam samozřejmě asi není potřeba kupovat úplně prémiovou značku.
poslední době je docela i téma čínská pneumatika, dřív se to docela zavrhovalo, nicméně já musím říct, v poslední době i ty Číňani už to umějí udělat a ta kvalita už není vůbec tak špatná, jak bývávala. Nehledě na to, že tyhle ty tradiční prémioví výrobci, tak ty pneumatiky vyrábí v továrnách, které jsou tady třeba 50-60 let. Že? V té Číně jsou postaveny funglnové továrny, je tam minimum lidský práce, 90% té práce odvede stroj, který je perfektně seřízený a ty pneumatiky podle toho taky vypadají, už to vůbec není tak špatný, jak to bývávalo. Takže ani bych se nebál čínských pneumatik, nicméně tam je potřeba trošičku vybírat, jakou značku. Jo, vůbec není špatná třeba značka Goodride, Trackmax, pak jsou zase značky, které úplně ideální na to auto si dávat nejsou, ale je dobrý zajít vždycky někam. Prodáváme je taky, protože je to zase samozřejmě o ceně. Máme zákazníky, kteří řeknou, my s tím autem vyjedeme jednou o víkend, jsou to třeba důchodci, kteří opravdu to auto nepoužívají a jezdí s tím, nevím, 2-3 kilometry do Kauflandu zpátky a o víkend na chatu a v zimě vůbec nejezdí, tak samozřejmě pro ty, a pokud ještě šetří každou korunu, pro ty je to dostatečný, ta pneumatika zase, byly nějaký fámy, že pneumatika bouchne, nevím, kde si, co si. Jak dlouho vydrží pneumatiky? Je to takový taky složitý, dneska teď už pomenuli se... Pomenuli tedy to, že samozřejmě ten vzorek je už tak mělký, že to už i vidím, tak to už je pneumatika, na které ne, ale může být, že ten vzorek pořád je fajn, ale... Takhle, téma, jak vydrží pneumatiky. Dneska se pneumatiky nedělají tak, jako to bylo dřív, jsme koupili pneumatiky, ta pneumatika vydržela 100 000, 120 000, 1000 km, a dneska je to spíš o té bezpečnosti, takže dneska se nedělá pneumatika ani tak, aby najela kilometry, ale aby byla bezpečná za každý situace. Aby byla bezpečná na suchu, aby byla bezpečná na mokru, aby to prostě fungovalo. Takže řeknu, dnešní pneumatiky jsou v těch nájezdech něco od 20 tisíc, to je tak jako to nejhorší nebo ta nejměkčí pneumatika, po nějakých těch 70 tisíc kilometrů. No. Nicméně ty pneumatiky, vlastně zimní pneumatiky, jsou po 4 mm na vyhození, nebo je to vlastně i zákona nějaká lhůta, kdyby si ty pneumatiky měly vyměnit, ale ideální vždycky, když zajedete prostě do pneuservisu, tak si to nechá zkontrolovat a třeba to nedojíždět až na ty 4 mm v zimě, protože 4 mm už jsou opravdu hraniční hodnota a už to nefunguje. No. Jak dlouho dopředu se objednat do servisu? Už teď je ta doba, kdy se objednat třeba na listopad? Teď už bych řekl, je pomalu jako pozdě, není ještě úplně pozdě, ale samozřejmě ty termíny se plní. Ideálně už co nejdřív bych řekl. No. Jakou nejzajímavější pneumatiku jste přezouvali, pořizovali? Tak nejzajímavější pneumatiku, Asi největší taková výzva, máme mobilní servis a děláme přezouvání vlastně industriálních pneumatik, tak asi nejzajímavější jsou takové ty akce v nějakých kamenolomech nebo na polích, když se přezouvají kombajny, kdy ta pneumatika váží klidně taky 900 kg, tak tam už je potřeba si trošku jako dávat opravdu pozor, že tam tu chybu uděláte jednou. Jak manipulujete s pneumatikou, která má 900 kg? Je to ani ne tak strojová, samozřejmě potřeba tam šikovný člověk, šikovný ruce. Pneumatika se ještěrkou naloží do nějaké dodávky nebo nějakého nákladňáku, přijede se na místo, tam už se pneumatika ručně vykoulí, tam už většinou žádný stroj nepomůže, nebo pokud mají na místě nějakou ještěrku, tak se to vyndá ještěrkou. No a pak už jenom prostě šikovný ruce mechanika, k tomu samozřejmě nějaký vybavení, bez kterého by to nešlo, no a štěstí, aby všechno dopadlo tak, jak má. Ty jsi mluvil o motorkách, to je velká vášeň. Co motorky a pneumatiky? Motorky a pneumatiky, tam je to mnohem důležitější než u osobních automobilů. Motorka má dvě kola, ne čtyři. Takže tam samozřejmě by si motorkáři měli dávat mnohem větší pozor, než je to u aut, na čem vlastně jezdí. Měli by si to víc kontrolovat, vlastně základ, zkontrolovat si tlaky, než vyjedu. Samozřejmě nedělá to nikdo. Jo. Nedělám to, když tady o tom mluvím, nedělám to ani já.
ale samozřejmě ta motorka je na tom mnohem choulostivější. Je tam mnohem víc druhů pneumatik, než je tu u auta. Je potřeba se vždycky rozhodnout, na co to vlastně chci, jestli jezdím cestovně, sportovně, na okruhu, jestli jezdím enduro, motocross, nebo jestli mám chopra, jezdím do pohody. Jo, takže tam opravdu už tam už ta odborná rada, když tomu nerozumím, tak je, bych řekl, nezaplacení, protože tam už jde skutečně o život. Možná hloupá otázka nemotorkáře. Jsou zimní pneumatiky na motorce? Jsou. Nicméně není to úplně tak záležitost, řekl bych, až zas tak jako motorek, ale skútrů. Je třeba tady nakladně zas tak moc skútrů nevidíme, ale v Praze, kde je hromada rozvážkových služeb, tak ty kurýři na těch skútrech tam lítají ve dne, v noci, zima, léto, vlastně prakticky pořád. A je to vlastně ta samá směs, co u auta, je to vlastně zimní směs, ve který je hodně siliky, která je měkká, má to lepší přilnavost a tam pak má smysl samozřejmě řešit zimní obutí. Pak jsou ještě na velký endura. A je to opravdu bezpečnější? No tak funguje to, ta pneumatika je hodně měkká, má hodně lamel, takže vlastně ta pneumatika se jakoby roztáhne při tom kontaktu s tou vozovkou a funguje to úplně bez problému. A pak jsou endura? Pak jsou endura, tam vlastně to taky dává trošičku smysl, protože hodně lidí, co mají endura, tak taky někteří jezdí celý rok, nebo i po té Praze jsou kurýři, kteří prostě rezignovali na skútrách, chtěli velkou motorku, tak jezdí na tom enduru. Takže tam ta pneumatika má taky uplatnění, ale samozřejmě na sportovní motorky nebo na chopry bychom asi zimní pneumatiku nenašli, tam je to bezpředmětní. Otázka závěrem, když jdeš okolo aut nebo motorek, na co se koukáš první, na to auto anebo na pneumatiky? Tak samozřejmě je to deformace z povolání a já jdu po parkovišti a prostě nebo po parkovišti jdu po městě. A první, na co koukám, jsou pneumatiky samozřejmě, jakou značku tam lidi mají, jestli mají letní, jestli mají zimní, jestli to mají přezutý teď už, nebo to přezutý nemají, a jestli to mají sjetý, nebo to sjetý nemají, v jakým to mají stavu, jo? Takže je to deformace, asi koukám víc na ty pneumatiky, než na ty auta. A může to dospět až k tomu, že když jde někdo k autu, které obuté na něčem, na čem už se nedá jezdit, že bys mu řekl, tady už bych nejezdil. To se úplně nestalo. Jednou se mi to stalo asi u motorkáře, který to měl opravdu světý, koukali mu z toho dráty, bych řekl, tak to jsme tak jako lehce hodili řeč a navázali jsme na to téma kolem těch pneumatik, ale na ty auta se mi to ještě nestalo, že bych za někým šel a řekl, ale na tomhle už ne. Tak jo, děkuji za rozhovor. Jo, taky, díky. Díky. Ahoj.